Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování z Hoba. Tady putování o našeho bezdomovce po Břeclavi. Já jsem se ještě ohřál, každopádně začíná nám krásný nový den. Podívám se na staty, v prdeli zdraví. Takže byl jsem koupit lékárničku, to znamená 100 a morálka si přečtem zde jeden porňáček jako prasečinku. Takže jídlo 79, morálka 100, únava 89. Teplota 92%, chce se nám srát, jsme trošku nemocní a smrdíme. Každopádně, já mám plán, tak trošičku v těch questech. Když se podíváme do mapy, tak já bych chtěl dodělat toho dezoláta asi ne, nulovou toleranci. Vypátrej břitvu bose, panika, najdi putiku u Fandy. Nechtěl bych najít tu putiku u Fandy na tom Žižkově. Chtěl bych pomoct tady najít ještě pár těch věcí, těch žebráckých. Vezmeme zde psa, tím pádem my vezmeme psa, budeme hledat ty věci na Žižkov. Zkusíme najít putiku, pak se vrátíme do charity, vysprchujeme se, vysereme se. Každopádně právě proto to chci tam při tom jednom fleku. Po cestě tady požebráme, pardon, žebrát 77 penízek s bohem a to nemám na sobě ještě super věci. Teďka mám ještě šustáky, teda oteplovačky, dá se říct takový tu zimní bundu. Díváme 6 stupňů, teplota stoupá. Takže konverzace nemáte zač a žebrat. Konverzace. Neslovičko. Chorvat. Ale láhev za 30. Platí. Tak, šeftaření. A jdeme pro Bobika. Pomoc Bobikem, víte, že byste mi to hodilo, jasný za prachy. Já mu dám zabrat. Tak, vysprchovat, vysrat, to zatím ne. Můžu dostat něco z charity, jídlo. Tak, super. Tak, to bychom měli, pobrány věci a jdeme teda tady na Žižkov. Zkusíme najít putiku u Fandy a zkusíme teda prohledat pár popelnic, ono ještě není teplota, abych se vyzlakl. Já jsem mohl použít nějaký lepší skill. Omlouvám se, žebra. Děkuji, 13. Máme 5 kill, čo skoro. Tak, putika u Fandy. Když jsme u toho putika u Fandy, nulová tolerance, tak najdi putiku u Fandy. Najdi putiku u Fandy někde tam tím směrem. Nezájem. Nech mě. A prosím tě, ty vole. Není tady někde ta žibrácká, co nás vždycky okrade. Tyjo, tady to nejpadá na putiku u Fandy. Utíká u Fandy, já si to budu muset označit. Za náma někde, jo? Takže někde tady na vrchu. Jak se dostaneme tady na vrchu? Pivnice u Fandy, pecka. Dobře, na sersi. Baron, baron. Baron. Ty jsi baron? Šéf toho skvotu v kanále? Kdo se ptá, spíš se mě zajímalo, kde máš skvot další vrtvolu. Kurva co, tvoji chlapi v kanále totálně panikaři. Bojí si ti to říct? Do hajzlu, to nám ještě scházelo. Hele, že to nevykecáš na policii, co s toho budu mít, když nevykecám? Moji důvěru, věř mi, že budu hodit. Být zabnout a dobře, fajn, policii nechám. Skvěle, víš, kdo je oběť? Kurva, snad ve struk. Snad nestruk. Jaký bedří. Ach jo, tohle je fakt v někde už několikrát případ po sobě, co tělo. Chlapi ho v palice hodili dolů do stoky. Super, tak to není dobrý. Tohle chce poršit nějak líp, ujistit se, že tu mrtvou fakt nikdo nenajde. Někdo musí vlít dolů a tělo nějak pořešit, zahrabat do sraček, ale tohle moji kluci jsou měkotý, kolik dáš, když tam vlezu, dám ti 3 kila domluveno. Nechým chlapům ze skvotu se uklíně a struk a izolované hlídky. Jinak nás postupně odkrágují všechny. Máš tušení, do vás kráguluje, nemám nejmenší tušení. Jsi mi řídil jedno jednotlivce. Vypadá to nějakou partu, našli svistvo hnorozný. Říkají, že jsi lídr, já si nepasoval, ale snažím se vytvářet pro kolegy na ulici nejlepší podmínky. Není divu, že mě považují za lídra. Inteligentně, to znamená důležitý politost, protože do našich kryt, kam se nám leze víc. Tam potom bezdomovce, kteří nevědí kam jít. Co je celý?
šel ukryt. Kamaráde, to je celý hlavně. Je to, že neumím dělat všelijaký biznis. Mám kontakty a umím získat zdroje. Pak investuji do úkolu. Postupuji to. Aha. Můžu se přidat, není důvod, proč ne. Ale měl bych pro tebe ještě jednu záležitost, měl bych se mi líbit přišel říct o ty mrtvole. Znamená, že bys obecně mohl být co k čemu. My jsme byli partneři, jde o velkou operaci, která je potřeba zorganizovat, ale sám to nezvládnu. Já jsem dobrý na organizování kontaktních zdroje, ale na tohle už potřebuji posilu. Nějak levárna, naopak, dobročinnost. Jak asi víš, azylový dům na náplavce vyhořel. Něco jsem doslech. Co myslíš, že všichni ti chudáci, kteří z azyláku žijí, dělají teď, to netuším. Co ve srabu, kamaráde? Totálně. Takže chci nějak pomoct? Vezme je do naše party. Musíš se rozvědět, že u barony, že jich po ně postará. Že se barona o ně postará. A já vám s tím mám pomáhat, co z toho budu mít. Ať se každý stará sám o sebe. Tak ještě jednou, já mám zdroje. Ty budeš ve jménu barona pomáhat všem bezprizorným bezdomovcům. Budeš za to placen, aha. Prostě brigáška. Hele jo. Klidně může být brigoška. Tak jo, podívám se kolí. Super. Král bezdomovců, myslím, že bla bla bla. Všichni hlasíš panovní prospěch. Dobrej. Dobrý, teplota už nám stoupá. Takže, co zdraví? Zdraví, ty brdě to asi ten chlast. Nemoc. Mám nějaký prášky? Hele, asi jo. Já je využiju, já nechci mít zdraví, že klesí, zdraví klesalo, prášky si pořídím. Uklid mrtvoly, barovce, aby se stoupil do stoky pod brolohem, uklidil Bedřichu mrtvolu, ty se nejspíš. Nejprve v brolohu na Bedřicha. Pomohlo bezprizorným, pomohlo uklid mrtvoly. To máme všechno na Žižkově. No. Takže dneska asi strávíme celý den zde. A taky prohledávání těch popelnic, protože... Ty vole, já se na to vyseru. To zas bude celý den chcat. Já zas budu nemocnej, ty budu celý prochcanej. Teďka mám věci... proti dešti. Ale promáčení minus 2, minus 8. Tady mi nic nepomůže. Mráz, promáčení, dobře, vem si tenisky. Já jsem chtěl jít hrabat, můžu dělat tak kulovi. Já teda vletím tady dolů do toho skvotu. Tady by mělo být i to teplo. Ale hoši, uhněte, já se jdu osušit. Osušit a ohřát, ať nám zdravíčko vydrží. Tak, a my bychom tady mohli začát. Čest. Čest, odejí, dobrý, tak nic, Sergeji. Tady stoka. Jo, bacha. Odejít. Tak ty se sama taky nebudeš bavit. Nemám pane brácho. Tak ty. Pokračovat, držet po potvrzení. Chci s tebou mluvit. Dobrý, tak jsem ani něco sám dělal. Musel tam zmrt napadnout. Musel, zmrt napadnout. My jsme myslili, že Mahony normálně spí, ale ono opouští celou dobu duší. Duší. Vy jste se ho na toho zmrda, ale hovno Mahony je v kritickým. Vůbec nevíme. Musíme se zastavit to krvácení, seženou obvazy. Obvazy pro Marahonyho, pětkrát bandáž, čtyřikrát, jo, zahání. Tak já budu muset koupit... No to ti budu asi nechci ani slyšet, hele. Teď mi Bedřicha poznám, jako pro případ, že bys našel těch mrtvol víc, no jo, hlavně. Vás kupová, v pohodě, nikdy nevíš. Bedně nosil takový prsten, replika toho prstenu z filmu. O těch skrytech. Je dobře, nevím, jak se tam dolů dostal. Na Žižkovský zvorci by mě byde nevstup. Sám nevím, kde přesně, ale najdeš. A ten klíč prej ty dveře odemkne. Sám nevím, kde přesně ho najdeš. A tento klíč, jo, super. Tak máme klíč, dveře víme kde. Baron vám zkazuje, co klíč mu to naprášil. Ale co se mi dělá, vy jste rekohlit. Už jsem zorganizoval logicky, nenecháme si už reagovat jako psi.
Ale jestli to chci, bude stačit. Kdo by mě vymyslet zábrany, prostě opevnit. Souhlas, to by bylo ideální řešení. Struku se vlastně ten baron zač, něco jako náš zachránce a taky napůl bezdomovec. Ale my jsme schopni zrobit organizátor a mi zařizovat věci. Tenhle brloch máme díky němu. Solidní zázemí. A proč napůl bezdomovec? Protože vlastně víc sice nemá, ale v zásadě bydlí. Více ufandy, aha. Prokec, vazy, uč mě, odolnost, aha, důvěra, tak nic. Odhodlání, prosba. Přejmu si za mě mahony. Takže my potřebujeme obvazy. Obvazy já neudělám, obvazy budu muset někde koupit. Prozkoumat. Písací zámek, hraburdi. Jo, takže to je úkol. Železný šrot, písací zámek. Písací zámek bych mohl koupit. Když najdu nějaký obchod. Obchod je jenom dole. Každopádně já se podívám, co je zde. Jo, tady jenom bejvák. No a já jsem chtěl rabovat ty popelnice. Počkat, já zaběhnu ještě tady ani moc nemoknu. Nějaký ty úkoly, tady máme nový samozřejmě. Postupák vraha, bandáž, ano. Ve příchod najdí mrtvolu ve stoce. A ideální řešení, vysací zámek. Bezprizorní, pomohl bezprizorní bezdomovcům, OK. Takže Mko, ukryt mrtvoli, ideální řešení. Vysací zámek, železný šrot 10x. Železný šrot jsme šicek, to je v prdeli, já jsem ho šicek prodal. Ty vole, to je debil, ten tam už stojí u zdi. Takže my zaběhneme klasicky domů, nebo dolů do obchodu, zkusíme se tam podívat, jestli tam nemá ten zámek. Koupit dvě bandáže. Nevím, kde je tu lékárna teda, já budu muset začát procházet ty obchody, abych se trošičku tady začal líp orientovat. Ostraha, jasný, nákup, tady vrátím 14 lahví. Tak, majou vysací zámek, to spíš se nějaký železářství a obvazy. Hele, já jich koupím víc, já koupím 3, ať mám jeden pro sebe. Kombucha, to je dobrý, když máte chlast, to si možná ředidlo na čichání. Ty vole. Charisma, obrana, kapacita plus 15, odolnost, promáčení. Čepka, kulich. Kulich za 500, jo, ten by se mi hodil. A tyhle tenisky. Hele, neříkám, že ne, no. Takže tady zámek nemají, já se ještě podívám tady vedle. Co je tady? Jo, to je taky obchod. Vyberu, co se dá. Stoupit, tak tady nic. Tady je nějaký obchudek, co to je? Barista, tu už jsme asi byli, nákup. Hele, kafe. Dej sem kafe. Energii pak budem potřebovat. Co je tady? Kabelky, obuv. Tady by měl být, pokud se někde nepletu, by měl být ten... Bazoš. Zastavárna, ne? Servírka. Nákup. Hele, kola a nudle. Za 90. Jak jsme na tom? 99, 67. Dobrutka nám dává plus 30. Ty vole, já se poserustovala. My musíme tady vyřešit tohle. Pan Zich. Pěknou parádelnu koukám. Aha, jak to tady funguje. Úplně zaplatíte perete. Chápu, použít parádelnu. Tady, ty vole, hoši, zdár. To já se radši, ty vole, beru na charitě, co je tady? Paní Spurná, vy byste mohla mít zámek. Tady mi ho dejte za kilčo, ty král. Děkuju, můžu vidět zboží. Máte železný šrot? Ale hoši. Ale tohle, odolnost promáčení, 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 promáčení. Brana, mráz. Hele, já si je vezmu, protože radši to investuju, než abych o ty prachy přišel nám u toho zmrda. Super. Přemýšlím.
My víme, ty vole, tady se sekl, dobře se sekl. My víme, že tady je sud na ohřátí. Tamhle je benzínka na vysrání a tady nikdo není. Takže jdeme se ohřát. Noviny, ty vole, jdeme zatopit novinama. Nebo ohřát, spíš osušit, my teplotu máme dobrou. No. Takhle, takže máme tady piskař, pelitní dezolát. Hele, tady by někde měl být úkol, tady, úřad práce, ne, to mi práce. Informace od policisty, aha, tak trenéra k Grznárovi, aby mohl zajít tomu Grznárovi. Úřad práce, čistka, business, kvošrot. Je tady ten kvošrot, nulová tolerance, dezolát, milostný dopis. Tady, známka. Anatoli. Jsme suší, takže to by mělo být v pohodě. A tady někdy by měl být ten Anatoli, ale kde? Do prdele. Tady někde v té uličce. Tady ty dveře ne. Vyvenčeno 4 z 5. Anatoli. Zdravím spadla, tady hezký krámek máte, ale jo, dávám si záležet. Aby měl všechno, co potřeba. Jo jo, tak to jak zkontroluji a vykupuji tady zboží, jistě. Z garaby taky vykupujem, aha, to je moc hezký. Jo, není problém, hlavně žádný z garaby nosit, jasný šifr z garaby ne. 100%, krát dopis. Ty kokos, ty vole, já vždycky nesi zorientuju. Tak, escape, zpět. Vemo se zámek zamlouvám, máte hodně zákazníků. Do poslední dobu je to docela kříž, bývávalo to lepší, ale co si budem, od té doby co... Ohledu poznám, kde zase, nebo plně mít kde bydlet, co, jinou spávám, kde to jde. Ale vždy na ulici, jasně, já jsem Anatolí, můžeme si normálně týkat. Hele, upřímně, to by mě zajímalo, co si o mě teď lidi myslej. Že se nechodí. No tak by mě to zajímalo, říkal jsem si, že vůbec, ale to je jedno. Každopádně však si s tím taky můžete pomoct, hele. Takže bejt moje oči, moje uši. Co pak od toho poptám se u lidí mužů. Mluvím si s nima, naslyším kamaráde, jasný šefe. Ohledně toho průzkumu, ještě nejdělám na tom šefe, můžu vidět zboží. Hele, ty vole, 120, kůň, lampa, plotinka, teda vařič. Ale tyhle boty, hoši, mráz, obrana, promáčení, odolnost proti promáčení, odolnost proti mrazu, vojenská obuv. Nabídnout kšeft, tak ukaž, co máš, zpět, nemám nic, už mě, co tady máš, kšeftaření expert. Hele, dobře. Už nám neprší, takže my, já bych si dal minutku z osušení, ať nemáme teda, a ať máme suchý hadry, ať nemocíme. Každopádně, to je tahle délka videí, jak je, nevadí, protože mi se přidá, že to je zbytečně dlouhý, jo, ale co chcete dělat, když tady je strašně moc čtení. Já to prostě neovlivním, měli bychom být suší, ano. Takže, my zkusíme udělat ten kovošroťák tady, máme půl dne, já bych teda... Skočíme za Grznárem, tam se dokonce máme zeptat, to je zde. Standoa. Tak, dobrý den, trovičko, nejel bys ten drobák. Tady jsme charita, aha, chápu, učím se bojové umění opravdu, ale i ne, a pokud si představujete, učíme to. Vzáky jako já, ty nechce něco zadarmo, chápu. Jistě jsou to pravidla. Budete vpuštěn střízlivý a realanžistý, jasně chápu. Jestli se jste něco maskovaném mstiteli, něco málo většinou pobíry. Bojové umění. Bojové umění, myslíte, že tron je tady? Vyloučeno. Pisu vypadá thajský box, to neučím. Dobrá věc. Uč mě. Útok plus 3, žaduje 200. Dobrý, takže potřebujeme 2 kila. 2 kilče pro standu. Já zkusím na ten šroťák. Ty vole, ty seš příjemný jak ten v prdeli, vole. Pici páska. Hřebíky. Dřevo. Dřevo. Hoši, dá se tady jako u vás
expert. Vyžaduje kuráž. Tak tady jsme asi namydleny. No, já to zkusím ještě prošacovat tady, když to ten kokot je tady ser... Jo, už to není. Pan Kotler, musí nějaký servy na váhu. Chodovat, no, tak to ne, já si myslím, že by mi aj prodal. Ty vole, tady by se to dalo vykrást, ale... Žaduje expert. No, takže my můžeme jít zpátky na Žižkov. A teďka jo, to jestli to má vždycky takhle běhat až na ten Žižkov, nebo jestli, když to střihnu, to nebude jednodušší, protože ta cesta je fakt dlouhá. Já mezi tím můžu žebrat a já se na ní nic dělám, takže jestli by třeba nebylo rozumné ty videa tak trošičku jako občas prostřihnout právě tady u těch přechodech. Já zkusím ještě za farářem, protože jsme splnili paní M-ku minulé. Pater Burián. Nepotřebujete s něčím pomoct, si hodný momentálně ne. Prosba. Žádá poženaj, poženy. Pane výborně, děkuji vám. Víra plus jedna. Věř a víra tě uzdraví. To už jsem jde slyšel. Sakra, tady má se nahoru. Co to je tady? Co to je? Ten Burián je taky z každé strany, ty mu stojí už i dveři, to není možný. Tak. Tady bych to viděl. Takhle železářství, do prčic. Není tu někde obchod služby, obchodní průzkum? Jo, já jsem ptat lidí a vrať a nechce jeho psa. Takže to je stejná cesta na Žižkov. Ale já bych se mohl vyzlíct do toho lepšího převlíct. Už nemáme zimu totiž. Nečum. Vole, vy jste fakt ten vpr... Co tady? Ty jsi mi dal nějaký úkol? No. Ano, to jen ten dopis, mám ho u sebe. OK, super, super, jsi štída, dej mi ho sem. Proč ho vůbec nechceš? Ale jsem mnoho hezky vyjebal a já vím, jak díky tomu dopisu zase... No, no, jasně. Když si ho vem. Super, důvěra plus 30, máš to u mě, není problém. Máš speciální tri, jak čili čorová, máš kouzlující, pak nikoho ani ve snu nenapadá, co máš za lubem. Kouzlující, jak dá si učit. Aha. Jsi nějaký nervózní, blablabla, trochu jsem, co ti žere. Už jsem měl dojem, že po mně jdou typci se zevlují tady poblíž na ochoz. Prá jako gauneři. Se pár, přisám, že jsem je viděl. Myslím, že trochu přeháníš. Super. Jak jde čorka už mě, okozující perk. 3 kila. Víš co, všichni? Dneska kavárny přeslap to bohužel. Vrátila se mu. Jedna. OK, dobrý. Takže jdeme zase na Žižkov. Já bych už mohl tady... je to ten postopák, bezprizorní dezolát. Charita v nouzi, ještě tam nejsou. Pojď sem, no, tak ne, dobře. Já se potřebuji už osprchovat. Pěkný pár. Ano? Neznáte Anatoli za stovarnu. Taká nevadí. Konverzace, souhlasím, že brat. Konverzace, nic. Sem, ty znáš Anatolího, ne? Ty byl ten jak přede mnou prchaš, mate. Tak, tady už jsme to sice prohrabali, že? Jdeš pryč. OK, takže jdeme do žebráckých. Tak, to by bylo, tady jsme našli nějaké sračky. Já můžu tady vlastně přidat ty obvazy a co jsem to našel, mydelko? Zápach. Ošetříme. Tak, já jdu dál rabovat. Výborně, další pytel. Ono to možná bude chtět více dní po sobě tady gída.
Tak. Se pane, ty smrdím jak prase teďka, že? Se se mnou bavit nebudeš. Paráda, krabičák. Ten chlas taky už bych chtěl nějak sbírat. Výborně, další, další! To je jedno. To byla úspěšná popelnice tohle. Nemám splněný ten úkol? Nebo ještě jednu? Charita v nouzi. 5, 4, hoši. Já bych to rád už jako měl z krku, tady to rabování. Třikrát noviny, no teď dojezu do toho. To prdele. No to už jedno. 4krát. Nějaký kovošrot, ty vole. Nebo železářství. Jestli víte někdo, kde je železářství, tak mi to prosím napište. Já nemám totiž ani tušení. A koupil bych tam ten šrot potřebnej. No, jste na toho vlezu, ty vole, já jsem debil. Pátej, výborně. Takže máme hotový úkol. Takže já se převleču, nebudu teďka žebrát, převlečem se tady do fashionných věcí. Ty, já jsem tu čepku do prdele. No já si to budu muset na charitě tu čepicu vyprat. Smrdím jako prase, srat se mi chce. Přiotrávenej, zdravíčko, jídlo. Dobrý den, no, tak jasný. Takže, kovišrod nemám, mám zámek. Každopádně, tady máme promáhaný obvazy. Tady jsou předat 5krát bandáž. No konečně, strukám, že zafixovám, mohli mi ráno stát to chvíli chudák. Mohl bylo něco vidět o smrdovi, mohl ho vidět. Ale to si můžeš leda až přijde k sobě. Počkáme. Vymahony zpět? Ne, koukni se na něj, nevím, provedu. Vymahony zpět? Nevím, koukni se na něj, provedu. Už mě, tady jsme si říkali důvěra 35. Mahony. Ty vole, vy chcete všichni padé, ty. Sergej. Jde Mahony, hej. Mahony. Helka, musí v pohodě. Zále není při sobě. OK, takže já jdu najít tu stoku. Vrátím se. Jo. Ne, ty kafko. Co si přijel? Neznat Anatolího zastavárnu, bohužel. Jo, no, možná to bude chtět víc do města. Dobrý, nevadí. Na Žižkov. Znáte Anatolio. Vy jste větečnictví, dobrý člen, čím má to? Proč byl? Proč zabalili? Šla blablabla, jeho krám stále v rychtiku. Já si někdo pomlouvá, cože to je pecka. Tak. Konverzace, pak to jo, žebrát. Děkuji paninko, takže máme první splněný Anatolio. Já bych teda rychle rád ten Žižkov. Hele, doufám, že jsem se nestratil, ale mělo by to být zde, ta charita v nouzi. Tak, sestra Aneška, vracím Bobika, super, děkuji paní, tak zas někdy. Mohu se zeptat, můžu, co máte na prodej, vysprchoval. Tady máte. Zpět, rád bych použil prádelnu, zapade. Tak, předat oblečení, OK. Potřebuji toaletu, vysrat se, ano. Mohu se zeptat. Já jsem se měla před nažrat, já jsem debil. No, každopádně, pojme. Trošku kakánička, ale to nám nevadí, nemáme nějakou igelitku? Nemáme. Co tu máme? Vysací zámek, klíč od stoky, 5krát hraburdí. Tak počkej, to máme splněný, ne, ten questca. Po stopách vraha, Mahony, musí se zbudit, charita v nouzi. Už si až vrátí se s Bigasem do jeho stanu. OK, to bychom ještě mohli stihnout po cestě, já se teda vrnu do té stoky. Tu stoku jsme našli vlastně to, jak jsem říkal, že nevíme k čemu to je a že potřebujeme klíč. A to bylo někde tady na vrchu? Ne, to bylo tam dole. No, bylo to prostě tam někde. Tak, konverzace, souhlasí. Děkuji. Máme 126 peněz a bylo to někde tady. Že jo? Ne, tady to nebylo. Vím, že jsem tam skákal ze zdi. Tady to je. Pecka.
To je masakr. Jako... ty vole, já nevím, co tu mám čekat. Ale asi si dám ty vole smraďácký hadry. No to možná ne. Tohle sundej a dej si... Já jsem vypadal všecko. Smraďáckou mikinu. Tohle budu potřebovat opravit. Doma. Nemám látku, ale. Jo, než by se mi to líbilo, ale nelíbí se mi to, když jsem mohl jít ty vole v noci. Nevím, jestli to těch sračí, když budu šlapat. Nějaký sud. Ty vole, hoši, já bych to nerad skončil, jako když tak zdrháme, jo. Protože já už ty vole celkem posranej. Hele, hele. Tak to je jiná. Není tady nějaký fast travel? Hoši, tady by se mohli mít nový sídlo. Jo, jako necítím se tu dvakrát dobře. Nebudu si nic nalahávat. Ale možná by se tady dalo bydlet. Cigáro, to mě nezajímá. Co si pak můžu ubalit, už mám zase nějaký stav. Nevím, jestli se vyplatí prohledávat ty popelníky. Vole, to se mi Gual, ty vole, co? Kriste, pane, tady žije, že jo? Hech, Gual, vypadá velmi zaskočený, jak jsi se zastal, co tu chceš? Něco hledám, odpolávalo to nejspíš po proudu, hluboko do kanálu. Já jsem našel ti pryč. Vaříš polívku pro celý regiment? Ano, pro regiment. Vařím tajemství, můžeš ochutnat. Dobrá polívka. To nevím. Sedit kolem kole, jak jdi pryč, zpět. Vycháš polévku nabíračkou, šfonu, nic takového, jeho to prsten. Ty vole, on věděl snad opravdu z děla do polívky. Musím se tu porozhlédnout. To jsou závěry. Závěsy z kostí. Z koží kůžešin. Jsou malé a hezký chraští. Máš koští? Jo tak, hol může vyměnit poklady za kosti. Poklady, jaké poklady? Ze škotek vyvolené, nechtěné. Chtěl vidět ty poklady. Ukaž. Kuřecí kosti jedenkrát. Vydat kuřecí kosti. Důvěračná klad. Otvírák vlastně ne, máš tu nějaké kurecí kosti, udej. Ano. Nějaký, aha, takže já tady můžu obchodovat vždycky za nějakou věc. A dostal jsem... otvírák. Počkej, mám ten prsten nebo ne? Míš... Vlastně myslím, že byl mě ten... Ty vole! Taková legendární bunda a já ju mám, ty vole, koupenou. Jaj! Lidi vůbec nejsou teďka nasraty. Okej, no. To je přesně... Ale počkat. Betřich, jo, to je Betřichová bunda. Je takhle, to byl úkol. Tak jo, tak jdem zpátky. Takže tady budeme chodit kšeftovat s kostičkama. Dobrý vědět. A teďka půjdeme domů nebo na Žižkov? Já bych rád se zbavil toho bezděláka, co má za prdeli. Jedenáct stupňů. Tady by mělo být ale v kanále teplo.
OK, no, já si to nechám. Klid mrtvoli, bedřichový boty, bedřichový gatě. Patry postupá v okolních skládkách, Emko. No, tam se pak vrátím ještě. Ono by to točí mohlo být aj tady, že jo? Bergumusák, to by se mi taky jako hodil. Psa jsme vrátili, já teda se podívám. Ne, to už jsou daleko, tak to musím fakt najít asi tam u něho. Já chci zajít dolů. Kam se tam jde? Mohl bych tady ma projít? Já tam půjdu pak v noci teoreticky. Jo, tady by se mělo dát slíst. Nemám prachy napsat, to nevadí. Pecka. Takže to máme další hotovej. Questík. No je tady těch questů úplně neskutečný. Já jsem myslel, že tady budou ty vole pár a zatím neskutečný. Tak počkej, charita v nouzi. Emko. Obchodní dům, uklid mrtvoli, charita v nouzi. Už si našel bez demonstrovat, že vrátce s Bigasem do jeho stanu. Bigas. Není tak těžký, ne? Asi ne. Nejtěžší bude zvyknout si na tyhle lidi. A ty se vyser, no jo, co teďka s těma odpadkama sakra, já bych už vlastně potřeboval něco pojest. Nejsou odpadky, ale cené suroviny, vylážíš makulády. Jak? Sleduj. Čup. Minus 5, vyžaduje do brudku 3x. Takže potřebuji 3x do brudku. To je posíla barona, já snažím pozorovat všechny bezpřízvený aziláky, tak chybí nám celkem dost. Tak nahoď. Tak třeba zahníme plachty, protože tenhle stan je už zdár. Je nějak furt klepe kosu, až nemá pořádné hadry. Jenom barona se postarám, hele, to chci vidět. Mám pro vás zásoby. Plachta, levný koži, ty vole, kožich pro Zdenka, plachta na stán, 5x plachta do brudka, hoši vole, vy jste mě stáhli vole, teďka budete stát peněz jak svíň, na vysrat se na vás příště, ty vole. Tak, co máme další úkol, charita Samaritána, jasně ty vole, do brudka 3x, a darovat do chutno do brudku, kožich, plachty. Uklid mrtvoli, to tam ještě musí mít. Anatolij, prodej mu informace. To by mohlo, to máme tady. Já se samozřejmě vyzleču z těch hader. Takhle, takhle, takhle. Hele, ještě nemrzneme, takže klidně můžeme v těchto hadrech. Teďka, že brát chvilku budu, zase nebudu rabovat. Jak jsme na tom s morálkou? 44-35 unava. Kde to mám, kafičko, šup, pucni si. Tak, to jsme na 50. Hej, šefe. Padni, ty vole, nevíte, prosím vás, fakt, poraďte mi, kde najdu železářství. Já sice tady asi to mapy mě nebudu, služby. Obecné. Pradala, urál se sběr na surovin, pošta, lékař. Lékárna na Žižkově, ok, vlastně jo, já jsem za ty obvazy, kdyby se ohniště prskovat popelnice. Ukryt, no, my to tady jako nemáme dobře prohledaný, co si budem, ale smutný questy. Takže vletnem za Anatolím a tímto pro dnešek asi bude pomalu vše. Já ještě bych vletěl možná do toho. Dávaj, taky drobásky, Anatolij, doufám, že tu ještě seš, výborně, ohně toho průzkumu, zjistil něco, co jsem zjistil. Jeden týpek říká, že mu někdo říká, že už prej máte dávno zavřeno, typek, no, byla to typka, ale nevadí, což někdo tu říká, no právě neříká, ten nevěděl, napamatoval si, takže si moje pana, nebyl jen tak z plenýru, možná mě fakt někdo chce diskreditovat. Možná bych si měl víc propagovat, díky za zprávu, jo, jo, díky šefe, ohledně toho průzkumu. Dělám na tom. Blablabla, černý se rohem, spůrná, její krámek má,
ne všecko, prodává tam snad fakt všechno za levný peníze, proč víc jsem. Pořád něco udělat. Jo, chtěl. Nastrašovat si taktiku. Koňskou barvu, jako mafie. Koňská hlava, pravda, naše soukry poměr stačí. Zvíře. Jop, máme myš. Bla, bla, bla. Ohledně toho průzkumu. Och, panečku, kdo vám to udělal s obličejem? Aha, blablabla, kurva, fakt nasrané dneska už mě. Jedině nemluv, jasný šéf, jasný. Ale je to pro všechno, udělám na tom. Šéf, učí mě. Co máš, nic. OK, takže my máme myš. K čemu nám je myš? Quest. Obchodní průzkum, získej Anatole další informace, Anatole je tvůj získej další informace, aha. Já si myslel, že máme něco s tou myší udělat. Nic. Jdeme zpátky, já jdu domů. Co bys jinak potřebovali? Na to Anatoliho, co mi to říká. Rád 50. Obchodovat, otvírák. Ale jo, dostal jsem oplatit. Čau, díky pane. Neznáš Anatoli, dostal nový, mi to neříká. Nezlobte. Brat, konverzace, síla. Obchodovat. Šup, platí. Dobrý, ale už a něco prodáváme. Něco mi to říká, ale nevím, bohužel, aha, nevadí. Konverzace. Tak, já jsem zpátky ve stoce. Zde jsem našel gatě, nevím, měl jsem je najít ty. A zde jsou ty boty. Oni se mi automaticky nevzali. Takže to máme splněný, víceméně. Další quest. Takže máme gatě, tady máme klíč, tady máme pak nějakou tu mrtvolu, máme zájemek, máme toho dost. Oznám baronovi, že tělo Bedřicha už nikdy nenajde. Teoreticky já bych to mohl ještě splnit, protože tady jdu dom, protože my jsme vlastně vedle, tady k výlezu přímo u toho. Té hospody, takže to bych viděl ještě, že vyřídíme baronovi tuhle zprávičku. No a já pak půjdu domů, zatopím si, vyspím se a připravím se na další pokračování, na další skvělý den. Tak já už se obleču, ale tady do teplýho. Mráz minus 6, ale tyhle tenisky by měly mít vás plus 1 a... OK, tak teď jsme relativně trošičku v teple. Jak říkám, já už zde jenom zaběhnu za baronem. Když to najdu, ale to už by mělo být teďka v pohodička. Ty kokos. Kam si myslíš, že jdeš? Tak. Baron, chtělo se postránal. Jak? Ty se to nechcete vědět. Jo. Pravda, ale podle vůně je jasný, že jsi se brodil stokou. Tady máš slíbeno. Dík. 3 kilo čadu věra plus 10. Podnikáte v pár lidí, co? Repasují staré věci a umělecká díla. Například hned tady vedle kadlec. Tady dnes starou komodu a udělá z ní novou. A to pomáhá. Já zháním právě ty staré krámy. Jo, takhle. A když bych se nějaký takový starý krám, tak mi ho vykoupíte. Neskoupím, kde co, ale jo, klidně si sem takový věci nos. OK. Prosba. A to nic, obchodovat. A dobře, to ti neprodám, uči mě. Šéf mistr důvěra 70. A zmizel, takže jo, takže tak to funguje. Já nevím, na to skákat nebudu. Každopádně, já už to teďka vezmu dom, abych se jenom ohřál, vyspal a připravil se na další den, ještě teda ze zvědavosti tady nakouknu k Mahonimu. Já vím, já to natahuju, proto říkám, že by bylo možná dobrý takový ty přeběhy prostříhat. Kam musí v pohodě sakra má horečky. Super, odejít. Mahonima horečky, ale dobrý, že jsme se sem stavili. Užijeme náš fast travel. Ty vole, tady zase stojí ten chuj.
Tak to rychle oběhnem, nezastavovat se. Budu potřebovat nějaké prášky, prášky asi ne, trošku máme kocovinku, lupil jsem si tam vínečka. No, ne, přijeme ten v prdeli. Dejte si odchod. To asi nechci skákat. Ne, opravdu ne, tak to tady radši proběhnu. Proběhnem o schodech. Kdyby to tady ale fakt trošku možná prozkoumat, protože kolikrát... Anton, špelec. Vypadnou tohle se zasnalo tak naschle. Tak tu jsem možná byl, toho šmejda si myslím pamatuju. Tady nic. Nech mě. Tyhle ty žensky letěli po mně víc v prvních částech. Co ty, furtíme. Počkej, zelený barák na Žižkově. To je jedno. Každopádně, já si jdu zatopit. Prdnu tam. Čeho máme hodně tohohle. Na 30 vteřin. Zapálím a rozloučím se s váma. Díky za sledování a u dalšího pokračování. Zhoba se těším. Ahoj.